vítám u dnešního rána. A dneska tady bobujeme ještě s kámoškou Elou. Jsme tady na tomhle velikém, vysokém kopci. A chtěla bych vám ukázat jeden bunkr, co tady postavil můj brácha s kámošima. A jdeme se tam podívat. A něco řezali, sekali, museli to tam všechno donést, tam chodili pěšky 3 kilometr. Tady už je ten bunkr. Tady to, celkem klouže. Takže lidi, upadla. Ještě jednou, jsme tady už teda u toho bunkru. Tady je a oni tady dokonce udělali, jestli uhneš, Elo, udělali si tady dokonce i můstek, což je hustý. Takže jdeme to jako zkusit, jestli se to nevypadne. Asi ne. A tady máme takovýhle zákop. To je mega dobrý. No a ještě se jdem podívat tam dovnitř. Tak už jsme tady. Já si pamatuju ještě, ježiš, tady je hromada listí. Tady mají takhle i věšáčky udělané, ty si pamatuju, že tady měli. Oni tady měli i nějakou lampu, oni se sem nosejí a jí prostě jídlo. Mě tady jsem i stůl a tady prostě to je hustý. Takhle můžete snipit. Se schováte. To je mega dobrý. A tady máme další okénko. A je to tady fakt pěkný. A tady ještě jedno velký. Sniper. Takže je dobrý. Co máme to, že tady ještě tato okně měly síť. A tady tahle, jo, ještě tady mají takové dřevo. A tady se dá jít nahoru nějak a střílet ze zhora. Co máme to, že tady měli ještě síť, teda jako dráty takový. A tady byla plastová střecha a už je to tady přikutali. Takže je to hodně dobrý. Tady můžete vidět ten můstek ještě. Ela leze nahoru a si to drží, takže je to kvalitní. Jsi si jistá? Jo. Akorát tady je nějaká plíseňka asi, já nevím, ale je to tady fakt pěkný a je to tady hodně prostoru. A tady máme nějaký kolečko, nevím na co to je, ale je to dobrý. No a jinak tady mají teda tyhle prostě věci, za který se můžou schovávat. A tam je ještě další zákop. A dá se líst, vlastně ani říkal, že tam lezou a snajpej ze zhora. A tady prostě je takový celkem pěkný remízek. A ještě tam je na straně žebřík a tam taky se dá vylíst. Takže je to tady asi dobrý. A ve tmě ještě. Jsem tady byla naposled teda v létě. A je to hodně dobrý. Přelezeme na druhou stranu. Tak. Tak a jinak tomu bunkru dávám tak u 9,5 z 10, protože je to fakt hodně prostoru a drží to dlouho a mají to prostě takový velký klády a museli si to sami ho namontovat. Tenhle můstek je takový, že klouže malinko, když jdeš to, ale podle mě, když oni hrajou, tak je to dobrý, takže 9 z 10. Potom prostředí je tady fakt výborný, takže taky 10 z 10. Mají tady zákopy a všechno. Jdeme to rychle se běhnout. Já si něco udělám. Dobrý. Teďka jsem tady aktuálně sklouzla malinko. A už sedí Ela připravená na sjet. Tohle sjet ve stoje. Dobrý. Tak a teďka už jsme to teda prohlídli. Celkově tomu dávám fakt jako asi 10 z 10, protože je to hodně dobrý. A teďka, si to asi nevidíte, protože tady je strašná mlha. Ale jdeme to sjet až dolů, protože už musíme domů. Takže vám asi to natočím. Už jsem se takhle připoutala. A jdeme sjet tenhle kopec.
jsem na to dost zvědavá, protože si se rozsekáme, a to ani nejde vidět ten konec, protože to je fakt dlouhatánský kopec. Tak jdeme na to. Tak jedem. Musíme to rozjet, protože to samo nepojede, že jo? Já se bojím, že se vysekáme. Ještě nejsme na konci, ale každopádně se dusím asi, protože dívejte, mi se zařízl ten pásek. Elo, vylezeš prosím. Co? A jo, to vzala. No, dobrý. Asi to vyjdeme ještě jednou a zkusíme to znova. Ale je to tady fakt krásný teďka. To sluníčko je zamlžený. Ach jo, tady je zase bordel. No. Prosím vás, proč to tady je? Vyhazujeme do koše. Tak už jsme to znova vyšli. To je teda celkem dlouhý kopec. Jdeme na pokus číslo 2. Takže lidi, jdeme na pokus číslo 2. Já to narazím. Tam jsou skokávky, bacha! Jenom jsem vám chtěla říct, že na tom videu to vypadá, že jdeme docela pomalu, ale on opravdu jsme jeli fakt rychle. Takže díky. Nezastavuj. Já jsem... To jsme naklání. Vyházíš z těch do kamery. Hej, co to tady je? To tady nikdy nebylo. Jdeme se podívat, co to tady nás zastavilo. To jsme celý sjeli. Jsme měli? Mhm. No. Tak třeba zítra. Jo, tady jsem to asi nenahrála, ale rozhodli jsme se, že to vyjdeme znova, protože jsme měli ještě čas. Už jsme to teďka vyšli znova. Jedeme z jiné strany a tady je to teda fakt jako nádherný. No a jdeme to sjet sami ale. Takže držte palce a jedem. To se musíme rozjet. A Ela už tam pádí. Ty voda!
děkujeme, že jste sledovali tohle video a tak ahoj.